Buďte svědky dramatického souboje nejlepších šampionů českého motorsportu v centru Hradce Králové. Uvidíte špičkové vozy VRC, S2000, dakarské a autokrosové speciály, formule i legendy ze světových okruhů. Součástí největšího českého rally show je také autosalon show a bohatý program pro celé rodiny. V neděli 20. června vás na stadion Podlízátky zve Roman Kresta a zpěvák Daniela Landa. www.rallyshow.cz